Eva in cu. V Desný dneska doběhl vlastně podzimní turnaje, hráli ty nejmenší naši fotbalisti, je potřeba nějakým způsobem podpořit, je fajn, že tady jsou v Desný, ne? Určitě je to perfektní, no. Já bych chtěl touto cestou poděkovat hlavně teda všem, kteří se o ty malé děti a vlastně o celý fotbal starají, dělají ten fotbal s nimi a to je velice záslužná práce a jsem rád, že se to podařilo, protože před několika lety vlastně ty nejmenší fotbalisti tady skoro nebyli a byli jsme v situaci, kdy jsme s tím museli něco dělat a vidím teda, že se to daří a ta základna těch malých fotbalistů tady je perfektní. Chtěl bych poděkovat hlavně i taky rodičům, protože je vidět, že kolem toho fotbalu těch nejmenších dětí se tady vytvořila perfektní parta, která k tomu patří a bez který by to nešlo. Ty rodiče tím žijou a tak to být musí. No. Prostě je to zážitost všech, nejenom těch malých dětí, které chodí trénovat. Celý podzim můžeme hodně odtít velmi pozitivně z našeho hlediska, protože naši předžáci předvádějí nejlepší fotbal, se dá říct, z těch manšaftů, protože i když jsme nevyhráli, tak naši hráči to hrají na jeden dotek, přihrávají si odbranky, nenakopávají míče a to je hlavně zásluha našeho trenéra Jardy Ducháče, který tyhle naše žáky dělá velmi dobře a myslíme si, že do budoucna to bude mít kladný vliv pro celý desenský fotbal, když budeme moc hrát i v dospělých, možná i v té krajské kategorii, jenom z hráči, který si sami vychováme. A Diaro! Tomáš! Já jsem kamarád tohoto hráče, jsem rád, že ta Desná opravdu se tomu věnuje, že jsou dobrý kluci dneska, podali výborný výkon a doufám, že na jaře všechny rozválsují. Takže hrálo se mi dobře, mám skvělý tým a ta čokoláda mi chutná. Bylo to docela dobrý. Ale mohli bychom to trochu zlepšit. Jarda Ducháčů si myslím, že je úplně perfektní a jen tak dál a bylo by dobrý, kdyby těch lidí třeba kolem toho fotbalu ještě bylo víc, ale tady funguje i to, že ty rodiče mají zájem a pomáhají i těm trenérům jak s dopravou, tak i s organizováním a pomáhají s těma malýma dětma, s kterýma je samozřejmě víc práce než s těma dospělýma, i když v uvozovkách někdy i ty dospělí dávají docela zabrat. Internet Desné funguje, stačí si ve vyhledávači zadat FK Desná a najdete tam veškeré informace od dospělých i až po předžáky. Tyto stránky má na starosti rovněž Jarda Ducháč od nové sezóny a dělá je velmi dobře. Takže na nich si můžete najít jakoukoliv informaci, která se týká desenského fotbalu. Vítězem dnešního turnaje v Desné se stalo družstvo Železného Brodu. Výkon je rodičům za jejich podporu a hlavně organizátorům za perfektně připravený turnaj a předávám z toho Jardu. Já jenom něco málo pro trenéry.